Víš, co to bylo? Proč tam stojí? Ne, drž hubu. Drž hubu. Drž hubu. To prostě nebyla schopná tam to, no. Co to kurva? No, Artinka. Ne, netrefil to fávo. To je Arta. Jirku, víš, co to bylo? Ale víš, že to je prostě tak prožívat. Já nechápám, proč tam štartuje ten motor. Ale no tak. To chceš po mně? Ucha. Ale... Ne, jako, proč, proč tam stojí? Hej, light. No to fakt netuším, co hraješ. Vodka? Jdeš taky hubu. Rád, že nie si teraz na tom streame, kde som ja, čo sledujem ten, okej. Okay. Menšia filozofia. Vedel si o tom? Menší bych u tebe načekal, neboj sa. Jeho pěky sú ze dřeva. Jako... Chceš, donesem si stolček? Stolček? Stolček. No. A ty máš něco proti Artinám a zabereme 3 Artiny, no? To je vlastně docela dobrý point. Jako, jediný mi, argument... že to nelejte jak Arta. Ale svým způsobem s tebou souhlasím, takže jediný protiargument, který ti dám, je drž hubu. A taky to smrť? Ne, na prvního keta. Je, Arta. Drž hubu. Však ma skoro dramila. Bude celý díl, vole, na YouTube bude jenom rukého, moje posílání rukou do prdele, ty vole. Hej, kuci, ale angisko. No, F3. No to je po piči. To je fakt po piči, ty vole. Jak sa myš potom... Drž hubu. No, mám druhý napad. A doufám, že bude spolupracovat povinně. Pochy. Čas na lajta. Ale my jsme ta smrt, či? No my budeme naše smrt. Mm-hmm. Co jsem kurva pohlavní nemoc, ty vole, nebo? Můžu dusit, že? Já myslím, že to bude úspěšný večer. Končím stream a budu stříhat, vole. Se vlasy, jako jaký budu vypadávat. Jo, přesně. Jdeš na Mirka? Let's go. Ne, to ne, já budu mít aspoň obočí. Ty jsme takový nepřátelé.